Michale, přijeli, daj!
kapitán. V zobě! Domere, v zobě! V zobě! Posun to! Dobře, pojď si hraje. Rauna, Pilič, Michal,
Pískáš to na hovno, ty magore, vole, pískáš to akorát na jednu stranu, ty jelito. Pískej to v obou straně a budeš vidět. Ty mi rejdeš, tu jde! A už je dosti kritik, jo? Ty buď na to hodnej, ty vole. Hej, pojďme dva obra! Pojď, pojď, pojď! Kamera, hej! Tak mi tak daj, minutku! Začo! Ty stojíte, ale! Jak jdete na kola? Vara! Vara!
bývalo tě. Urvi to! Pojďte, pojďte! Sám, sám seš! Pojďte s nima běhat, pojď! Děj bol, děj, ukaž se! Ono, to je to, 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 to je to,
Tyfu. Yeah!
stejně. Ty chcete dvacku? Ano, myslím. Děkuji. Pojď, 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 p
řve. Proti balonu jdeme. Tady ještě 8, hej. Stůl, Davide, Čaky, kapěš. Davide, nekoukáš si na něj. Davide. Pojďme dál, jsem tady hráč. Pojďte dál, ještě pojďte. Pozor na to. Pozor na to, pokryj to. Nahoru, nahoru, pojď. Dobře, pojďte. Píšneš roh, ty umělče. Pojď, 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 p
furt ty prašidlo. První balon, že? Obřeč, jak je výborně. Para, para, para. Jste tady ve dvou. Hoši, zase, 28. Jo. Běží 30 metrů a kopne to do 7 metrů. To je škoda. To je trágat. Cože? Co to bylo, tyhle?